Ahoj přátelé a kamarádi, vítejte u našeho historicky prvního dílu podcastu. To byl je Mel, Meldíko. Ježíš, teď nevím, jak se jmenuje. tak, no, tak hnedka je to vaj, přátelé. <laughs> nevím, jak se jmenuje, takže přátelé. No, já jsem ještě byla teď Vítejte u našeho prvního dílu, historického prvního dílu podcastu. Meldíkovic na gauči. Trošku víc sebevědomí. Meldíkovic na gauči. Yes, baby. <laughs> ne, přátelé, vítejte u našeho prvního podcastu. Uh, rozhodli jsme se, že bychom chtěli zkusit tady tu podcastovou scénu taky, protože my, my, bychom si rádi spolu taky někdy popovídali. <laughs> je to vlastně to, jediná možnost, jak si takhle sami o sobě popovídat a, a tohle, vlastně příležit, ano, tohle je vlastně bez přerušení. tohle je příležitost to si spolu i někdy promluvit. <laughs> Ne, tady tenhle podcast, jakoby oba dva posloucháme podcasty, baví nás to, takže k tomu nějakým způsobem inklinujeme a už jsme nad tím přemýšleli oba dva hrozně dlouho a furt jsme tady tenhle nápad měli tak jako v šuplíčku, že? Ano. A je to tady. Mně už asi došly slova. <laughs> <Co brzo? laughs> Chtěli bychom, aby ten podcast byl takový pohodový, aby to nebylo prostě nějaký, podle nějakého scénáře, nějaký nucený nebo něco, aby to fakt bylo takový pohodový pokec, ale zároveň o zajímavých tématech, u kterých se i něco dozvíte, takže, ano, ano. takže můžete jakoby hezky relaxovat a zároveň se i něco dozvědět. Si myslím, že to je ta ideální varianta, jak bychom to mohli dělat. Ano, přesně tak. Takže o čem si budeme bavit dneska? Jaké bude první historické téma našeho podcastu Mildíkovi na Gauči? Uh, dneska to mám trošku ze života, protože uh, vzhledem k tomu, že v našem životě se dějou teďka takové změny, že děti vlastně začaly chodit do školy. Ano. Ale začali chodit do britské školy, což spoustu lidí zajímá. Píšou nám i, jak to tam chodí a mm -hmm. tohle. Tak nás napadlo, že bychom si dneska o tom mohli pokecat, jak to tam vlastně chodí, protože už to je asi jeden měsíc. Je ano, to měsíc? Ano, nebo je, víc, to měsíc, je to měsíc. No, Kdybychom měli počítat. Je to víc. Kdy tam začali v srpnu chodit. Měsíc deset. No dní. jasně. Ale tak při, ale čistého času, řekněme. Čistého času, bez víkendu, je to přesně první měsíc v britské škole, kde Anakina malinka teďka chodí. Ano. takže. Takže o tomhle se dneska budeme bavit a dost často jste se nás ptali právě na spoustu věcí ohledně toho, takže to tady zkusíme nějak rozebrat, říct, jaké z toho máme pocity, jak se nám to líbí. No a jaký máš z toho teda pocity? Tak jdeme no na to. Na, nejde, nejde to... Na to jaký máš z toho pocity? Jaký máš pocity z toho, že naše děti chodí za prvé do školy, což je velká změna u nás, a za druhé rovnou do britský? Jaký Jak, máš toho pocity? Jakoby změna je to... Uh, pro, jako mi, že by to byla zase tak obrovská změna, protože už děti chodili do školky, takže nějakou prostě přes ten den třeba uh, byli v té školce. No mě to přijde jako obrovská změna, dobrý, tak moje pocity probereme potom. Dobře, uh, <laughs> mě to třeba v tomhle, protože jsem stejně jako do školky je vhodila do školy a nebo prostě odvezla a vezvedla jsem si je odpoledne, takže já tam jakoby v tomhle tom změnu nevidím, akorát samozřejmě, že, řešíme jakoby, co všechno se tam učí a vidím tam ten program prostě a tím, že je to britská škola, tak tam se teda mluví anglicky, mají anglickou výuku úplně kompletně prostě všechno, matematika v angličtině a tak. A musím říct, že já jsem teda měla hrozný obavy z toho, jak to zvládne a U Málinky jsem se tak nebála, protože jsem si říkala, Málinka je pořád tam v nějakým něco jako reception se to jmenuje, jsou to prostě nějaký předškoláčci, takže pořád taková jako školková, trošku, trošku jako školkovej mod. A Malinka vlastně chodila už do školky s anglickou výukou, takže jsem si říkala, že... Počkej, ně... Malinka je teda preschool. Něco jako preschool. Malinka má čtyři roky. Oni tomu říkají reception. Má čtyři roky, že jo? Ano. <laughs> Malinka má čtyři roky a chodí vlastně už do školy, ale je to takový preschool. Je to takový, jako Je to taková školko něco, je to předškoláček. Je to jako kdyby Ale chodí tam stejně dlouho jak Aněusek a už i Píšou nebo to napíše sama? Ano, píšou, píšou, učí se i číst, na prostě všechno. Ve čtyřech je to, letech. je, to, je to vlastně srovnatelný s českým předškolákem, který... Mu, ale ten je v tom, šesti. V pěti. V pěti. Že děti chodí v šesti do školy. Jo, aha. Ani už se měl odklad, jo. takže to máme posunuté. Ale ani už se bylo no, vlastně ale mě krizi, že prostě Malinka ve čtyřech letech už hmm. prostě píše tohle. Učí se teda i číst, to asi ano, ne, ne, Ano, jo, učí, jako... se, učí se spelovat, že vlastně se to... Teď určitě se nemá... ty otázky a učí se spolovat anglicky nebo česky? A budou mít no, česky nebo anglicky? No, Málinka podle mě ještě nemá češtinu, protože ona Málinka jakoby není vlastně v českém systému povinná školní docházka, právě protože jí jsou teprve čtyři roky. Takže Málinka se tam vůbec neučí česky. Málinka jede všechno v angličtině kompletně. Což je tady rozdíl vlastně oproti Áňovi. A tak Áňovi. příští rok pojede jaká news? No, nevím je první třídu bude mít. No jo, ale bude jí pět let, to znamená, že to není povinná česká docházka. Jakože ji ještě nedají češtinu, no jo, je to možný. že ji udaje až ve třetí. Je to možné, to, to bude mít horší. To by se měla učit už teď no. taky, aby to rozeznávala. No ale ona už právě, když bude příští rok do první, jako by v britském systému, a už bude umět aspoň číst, psát, tak pak pro ní ta čeština bude jenom, jakoby jazyk navíc, nebo jako no, skills navíc. Ale, když, už... ale podle mě je mnohem lepší, když se bude zároveň, aby to dokázala ale no, rozlišovat. Pokud se naučí spelovat a mluvit anglicky, ty čísla, a pak je to celý jiný česky, tak bude to úplně pif paf, jan tararára. Prostě no, a to? tak myslím si, že jako aspoň bude mít už ten věk na to nějak no. To no, to no to tak vidíte, jen... přátelé, že my sami jsme takový ještě zmatený z té britské školy. Tohle, tohle protože ještě my jaký jsme, nevíme, no. My vlastně celou dobu jako řešíme, jestli je to vlastně i ta správná cesta, jak to teda, Protože to, to, um, Já bych chtěl, aby moje děti 100% uměly česky, A. aby uměly psát, číst česky. Teď jsou britské škola, kde na ně perou všechno anglicky. Takže ta angličtinu budou mít topovou. jako Už teď jsou tam měsíc a už i mluví sami. Prostě, Anakin mi řekl nějakou větu, kterou já bych ani neposkládal, nějaký před, předpřítomný čas, co já vím, prostě úplný úlet, jako strašně rychle to nasávají. Hmm. Úplně nějak houba, jak to do nich perou, těch 8 hodin denně furt ani anglicky někdo mluví, tak úplně neuvěřitelný. Neměli žádný problém s tím, to se mě taky hodně lidi ptalo, tam nastoupit, protože spoustu lidí se ptalo, a nebudou mít problém, nebudu, že jim nebudou rozumět a jako nebudou ztracený. Naše děti už měly takovou menší průpravu, že byly vlastně v té školce to to, anglický říkala, no, trošku. Že málinka jsme ale, se tam vůbec nebáli. Málinka vůbec, ale hlavně, když koukají na nějakou pohádku nebo na tabletu něco, tak tam je angličtina už taky, že jo. Takže ano. oni tu angličtinu vnímají už na narození. Takže v tom jsme necítili moc problém a dokázalo se to, že to vůbec není problém. Hned, a já, hned první školku. den jsem se ptal, hned první den jsem se ptal vlastně, a děti jako, jestli všemu rozumějí a tohle je si to, no jasně, co je, jako, jako mm -hmm. že úplně mě odpálku, ale že je to úplně jasný, že to rozumí, co, co jako vůbec řeším. je, je pravda. Já teda jsem pocitovala, když jsme se s dětma bavili vlastně o tom, o té možnosti, že by šli tady do té školy a vlastně v tom období, kdy jsme to řešili, tak ve chvíli, kdy jsme se jako shodli, že teda zkusíme to, budete teda chodit tady do téhle školy, tak Anakin, pamatuješ si to, Anakin začal mluvit na nás mnohem víc já, anglicky. Já. Úplně jak kdyby prostě věděl, OK, tak já teď prostě budu chodit do anglické školy, musím teda víc, více na to soustředit, než já. jakoby předtím. A hrozně ho to bavilo. Ale pořád samozřejmě jsem si říkala, že to pro něj určitě bude jako velká změna. Ale právě, že fakt vůbec. A byli jsme v kině, šli jsme do kina na Barbie a šli jsme jakoby celá rodina, prostě ne, hodně nás tam šlo, takže jsme šli na film jako s titulkama v angličtině s tím, že jsme říkali, že to bude samozřejmě lepší, že originál, ale zároveň jsme říkali, že naše děti by to mohly zvládnout a že uvidíme, jak to teda dají, takhle jako by film v angličtině. Malinka neměla jediný komentář, jako vůbec neřekla, jako, e, to je v angličtině, vůbec prostě. To ta prostě podle mě na to vnímá to už brutál. Ta... A Aňou jenom řekl, teda je, to je anglicky a já, no a vadí ti to a on, ne, ne, dobrý, v pohodě. A pak vím, že v průběhu no, filmu mi říká, mami, to bylo super, já tomu rozumím prostě. Ale pozor, jo, Aňousek, jo. Uh, on se kouká na nějaký youtubery, na nějaký hry, Roblox a tohle. A on, řekli byste si, že bude koukat uh, vlastně na ty český youtubery. A víte, na koho kouká nejvíc? Na Baxe, v angličtině. <laughs> Byl ten Bugsův kanál, Bugstrixův kanál v angličtině, kde on má ty různé hry, tak to slyším pořád, prostě každý den. Travno. A já jsem, než jsem to věděl, tak jsem to poslouchal, jako na co to kouká. Nějaký typek anglicky, box, už mluví fakt dobře, jak jsem myslel nějaký mm. angličan nebo něco. A pak jsem přišel, to je Bax, a ňou si. No, jasně, Bax, co je? No, ty je můj kamuš. Jo, ty ho znáš? Ale to jsi... ten, má perfektní ten má super, angličtinu a na to kouká, takže fakt Aņousex se rozmění, myslím, vůbec taky není problém. A já právě mám, když slyším toho baxe a vím, že je to Čech, tak si upeříkám, že už je, yes, takhle naše děti prostě taky budou mluvit a vím, že jim to určitě fakt já. dá jako hodně a že budou prostě znít jako. angličtina, podle mě bez debat jako. bude super. Teď se vrátíme k tomu, že já se bojím od trošku o tu češtinu, že jo? Hmm. protože už teď vlastně Aņousex se učí. A číst vlastně ty číst, jo? Takže tam se spelujou ty písmena hmm. jinak v angličtině jinak. a vyslovují jinak než v češtině. Já když, ho, já když, mu to říkám, tak já jsem z toho sám úplně hotový. Říkám, proč se tohle říká jinak v češtině a tohle anglicky jinak. Takže, takže on je to taky trošku zma... No, no, myslím, že vlastně ne no, je méně zmatený než já. Jako není no, asi tak zmatený. Blbý je, že pak přesně jsme řešili třeba v češtině, říkám, domov. A on na konci. F. A já. Ne, tam je V. A on. Cože? Jak to? Proč? A teď si najednou, jak ho to jakoby učíme, uvědomuješ, že i ta čeština je se těžká. Že jsou Já, prostě... Domov. No to je pravda. Právě. Domov. domov. A takových... Tam není F? Domov? No. Bo svadba. Svadba. Řekneš D? Ale je tam T? Ne, tam je D. Svatební. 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 No jasně. <laughs> Co vás to učili na té Moravě? No. <laughs> No počkej, ale se teda ten je, uh, ten je, v druhé třídě. On nešel mm. vlastně do první, což je taky zajímavý. On šel rovnou do druhý, protože Briti, jak začínají dřív, tak on mm. by teoreticky, kdyby neměl odklad, už měl být ve třetí třídě. Jo. Takže se tam udělal nějaký kompromis, je vlastně ve druhý. Jo, jo. Malinka měl čtyří, by být ve třetí, v, v první bude To nám pět, říkali ve Španělsku, že by měl být ve, ve druhý třetí. Ve šest. Se, jo, máš no, pravdu. Hm. Ale je tam ve druhý, teda, protože měl ten odklad a tohle a myslím si, že to je dálka že za tím všechno super a, ta Češ... a má tam teda i tu češtinu, protože jak bráte britskou školu v nějakém státě, tak vždycky máte, se musíte učit i ten jazyk toho státu. Když jsme byli ve Španělsku, koukali pro, po, po britských školách, tak by ten druhý jazyk měl španělštinu. Když jsme byli v Portugalsku, tak by druhý jazyk měl portugalštinu. Takže vždycky, když ta britská škola je v nějakém tom státě, tak ten stát tam ještě jakoby dává ten svůj jazyk. Takže to hmm. je super, to mám radost, že vlastně se bude učit i tu češtinu, což mi vlastně plní to, že by teoreticky vlastně měl zvládat oba dva jazyky. A zajímavý a... je, pro mě. Zajímavý je, že vlastně u nás v Česku právě není ta čeština povinná, takže cizinci nechodí s Aňouskem na češtinu. Ona není povinná tady. Není. Ale když jsme byli ve Španělsku, tak byla povinná ta španělština. Ano, ano. Tak český systém tady, česká britská. Jim dávat to nemají, protože prostě čeština. <laughs> jako že to nechtěli učit. Že je to fakt těžký, jo? To Je to prostě učit. těžký jazyk. Mají tam jakoby kroužky právě pro děti, jako, ale spíš si myslím, že to je jenom tak jenom, aby když už tady žijete, tak abyste jako rozuměli i učitelům, kteří nemluví anglicky nebo tak. Ale vlastně do tý, na tu češtinu Aňou si říká, že chodí vlastně s nimi jenom český děti z jeho třídy. Tak to je i Protože, dobře, to protože je i dobře. v Česku je to povinné, že jo? Kdyby a to je si... i dobře, protože se naučí líp, že jo? jo, jo, Kdyby jo. se tam učil Češtinu s cizincema, tak to, mu to bude stejně pomalu. No, to Hlapař. stejně musí mít, jakoby rozdělené. Takže že prostě jo? tohle je super. Hmm, hmm. No, než, než probereme ještě vlastně, co jsou teda velký rozdíly v té britské škole a české škole, co nás tam překvapilo, co nás tam, co bylo velice zajímavé, co třeba si říkáme, že ne. Nevíme, jestli je OK, tak než se k tomu dostaneme, tak já bych to vzal od začátku a vzpomeňme si na první den školní. Jaký byl zlato, Jako můj nebo dětí? No všech nás, to... dětí, tebe, děti. jak se ty cítila. Dobře, ty jsi vyhrkla ty slzy, <laughs> nebo první školní den prostě. Um. Já jsem se nebrečela vlastně. Já jsem totiž, já jsem totiž takovej po, potenciální první školní den v britské škole si vyzkoušela na tom triál dní. To, ne, to je možná nějaký dobrý Do no ten říct. jsem myslel, ten triál den. Jsem, jsem pro tebe myslel. Ty nevíš, co myslím. Já vím, ten triál den, co to tam byla týden dřív. Vím, co myslíš. Dva měsíce. Dva měsíce dřív? Dva měsíce před, to bylo před Jo, počkej, jak jsme je tam dali na zkoušku. No, to byl ten triál, Jo, oni nám je vlastně triál, vzali, na, oni ještě tam nechodili a vzali nám děti na zkoušku na celý den, aby zjistili, jestli se jim tam líbí a Ano, jak to, fungu. to bylo, ještě jsme mě neměli podepsaný smlouvy nic a, no. a, dali nám tuhle možnost a děti opravdu na celý den prostě, jako by zažili vlastně celý ten školní No, ale první den. školní den teda co? No, já jsem tím pádem ten první školní den tak jako byla v pohodě. v pohodě. Co děti? No děti byly nadšené. Malinka brečela? Tak řekni ten příběh, když, když plakala. Ty se se rozplakala. Já se to nepamat- ne, to bylo ten Ty triál si nepamatuješ? Tohle bylo o triálděj. Tak, tak, řekni trialdej. Je to první den, co se tam dala na no. Celé tak mi řekni ten příběh. No tak ten Jak jsi mi volala, že se to úplně vajzlo. Ten trialdej, ten byl jako pro mě těžký, Jak říkáme, teda chodili ještě do školky tady normálně do té naší. A my jsme je tam jeden den dali tady do té britské prostě na zkoušku a já se v pohodě, toho jsem odevzdávala do třídy, přiřadili mu jakoby school buddy, prostě nějaký český kámoši právě, protože ani už jsme nevěděli, jak je na tom s tou angličtinou. A dopřidělili mu tam dvě české holčičky. A co vím, že mi pak potom psala vlastně jedna z těch, co dělají v tom admission, v tom přijímacím řízení, tak mi psala, že ani už se celý den po škole chodí a z jedné strany holku, z druhé strany holku. Jó, to jsem že, že to bylo, tak, že jsou hezky ujali a že to bylo fajn. A ten byl teda nadšenej, ten mi to říkal jako, ale říkal to tak jako, ty holky se mě furt ale chceš i... na záchod a nechceš tohle. To... Bylo taky nadšený, by měl dvě holky z každé strany, že? Máš malinku a mě. Jo, takhle. No. <laughs> Takže Anius takže ten byl úplně nadšený. říkal, jak i tam měli matiku a že vlastně i znal, že věděl ty příklady, že se hlásil. Že, se tam hlásil, že takže říkal, toho, to je easy. Takže toho jako i pochválili i mi to říkali Matice jako, že matika super. A, no a ta malinka co? A malinka... No to, to plakání, já už si že to plakání. Malinka tenkrát, tenkrát o, malinka. Vy si, vy si celou dobu myslíte, že se utěšovala malinka, jak se šlo první den do školy. Ne, ne, ne. Neutěšovala se Málinka, utěžovala se maminka. no takže Málinka je vlastně byla teda v tom nursery a uh, my se tam přišli, já jsem vlastně musela tam jako ukázat ty třídy a oni to většinou mají udělaný, takže jsou uh, i vlastně v tom reception mají dvě třídy a mají jako je propojený, že sice jsou dvě učitelky v jedné třídě, a dvě učitelky se k tomu brečení, anebo budeš půl hodiny příběh <laughs> ty vole, tak musím říct, ne. No tak se mi tam prostě všechno ukázala, prostě, říkám, tady máš tohle, tohle, co jsem s to s ní prošla, malinka prostě se mě držela jako klíště. No a byla tam vlastně učitelka nějaká v angličti, anglicky mluvící a jedna češka, ta mi říká, no jako musíme to udělat prostě rychle, já si ji vezmu, ona chvilku bude brečet, ale jako bude to v pohodě prostě, klasika to se dělá jako normálně ve školkách, že jo. No, ale já na to nejsem zvyklá. Na tohle já většinou prostě chci tam s tou malinkou strávit ten čas a prostě počkat, až ona jako. A malinka brečela, bude když ji teda takhle vzala, nebo ne? Ano, ano. Ona ji vzala a brečela. No, to bylo prostě úplně hysterie. Máme, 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 že jo, prostě úplně teď na tebe natahuje ruce a ona prostě na tebe dělá jako pokyny, ta učitelka, ať prostě vypadne, že ona se jako by uklidní a v pohodě. No, ale jak to bylo celý prostě takový nový, pro mě úplně nový, prostě nová budova, teď si nevědíš kam, co, tohle, teď tady prostě dáš děti do školy, kterou vlastně ještě ani nemáš, víš co, jako prostě bylo to celý takový hrozně, jako i rychlý na mě, že zbavit se tam jednoho, druhého a teď jako, co mám dělat, jako. Takže, když Málinka se takhle, jako by hystericky tam rozplakala a, a prostě křičela, tak já jsem za těma dveřma čekala a prostě, jako až, až přestane a. brečet a. A aby jsem prostě se uklidnila, že je v pohodě, protože vím, že to trvá většinou minutu prostě a ona si to tam pak užije ten den. Ale já jsem tam čekala, a teď jsem jako, mi to bylo samozřejmě nepříjemný a teď vylezla prostě ta jedna učitelka. Od prvního pohledu prostě typická britka, jako uh, hrozně milá, příjemná a šel z ní takovej prostě, já nevím jak to říct, tak strašně jako He, jako fakt, jako jsi si řekl, prostě to je tak hodný člověk. A ještě to jako dojalo, a ona na mě jako. Že já o tom začínám mluvit, a úplně se mi chce brečit, ona ve mně vyvolává úplně hrozně zvláštní pocit. To, to je, tato je tato tato učitelka? Něko, něko, jo, tato tato učitelka? jo, to je učitelka z toho. Ne, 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 to je, to tato, je jenom ten triál. To je v to, ne, ta byla a jakoby a Teď pořád, neučí nikoho z našich dětí. Ne, ta je furt v tom nursery. Jako oni jsou všichni takhle to, ale tahle prostě extrémně úplně blondýnka, modrý oči, prostě taková strašně úplně, ah, it's gonna be okay, don't worry. A prostě ten jejich hlásek prostě a úplně no mě rozsekala. A já jsem se tam ty rozbrečela, jak ona byla tak, strašně milá. Já jsem byla takže až taková... ona tě rozbrečela. Ano. Já už jsem jako byla rozhozená z toho, co se tam dělo, ale prostě jako neví, když ode začneš brečet. Ale víš, takový to, jak ti bije srdce, je to nepříjemný, že prostě ta malinka si teď musel takhle vodej, tak je to tak, a říkáš si, ty tak ona tu školu nebude, ne, bude nenávidět, když takhle jako by vypadat. Víš, prostě strašně moc emocí v tu chvíli. A tahle vyšla a což to mi tam říkat jako nebojte se, to bude v pohodě, malinka bude za chvilku jako jako v pohodě a, a je to těžký den, já chápu, a ty prostě byla tak strašně jako A všechno a já úplně prostě byla no rozbreče, jsem vždy si se tam. já jsem měl srdce na klej, slzy. Slzy na krajíčku. Kdy? První den? Když jsme tady byli sami? s tebou, že bych měl co? No první den jsme No měl, to se chtěl... měl, no to jsem byl... Co? Když jsme, děláš, co? Co Když jsi jsme tady budeme? byli sami, že jsem se rozbrečel. No jako, že ti to došlo, že tu nejsou. Nebo, že mi došel že jsem s tobou sám, co budu dělat. <laughs> <laughs> tak jsem se z toho rozbrečel. Ty vole. kde jsou dětská, help mi. ne. <laughs> Měl um, jsem sezení na krajíčku, já, já nevím, jestli jsem to už nikdy neříkal, ale první den... Teď už opravdu školy, jo? Tohle byl nějaký ten triál, kde já jsem vlastně je nedával. Ale první den školy, když jsme pro něj jeli, No. tak jsem měl sezi na krajíčku, když Anakin šel dolů z těch schodů. Pamatuješ si to? Aha. Já jsem v Aniosovi úplně úplně mi v té vteřině tak já nedokážu to popsat, ten pocit. Zaprvé mi proběhlo, že úplně jako já a že jsi se úplně promítl do něj? A jak... Úplně jsem... Vidě... V ten pocit jsem cejtil všechny jeho emoce. Protože jsem věděl, jak se přesně cejtí. Před... Protože on vycházel takhle ze schodu, my jsme museli čekat dole, malinkou jsme měli, mm -hmm. malinkou jsme měli, a teď jsme čekali na Anjousov, on musel přijít sám, jakoby z, z té střídy dolů, kde čekají rodiče. A teď, se, teď prostě jsem... Vy... On tak jako vycházel spoza, spoza jakoby těch schodů, a teď jsem na něm viděl, jak je takový vyděšený a kouká, jestli tam jsme. Tak tam byl hodně rodičů prostě. A takhle šel a takhle koukal, jestli tam jsme. A pak, nás, pak mě zbystřil očima, zbystřil a úplně se mu ulevilo. Úplně udělal. A takhle se usmál. A teď mě pro ježiš, teď mě prodal mráz po zádech. To se úplně, oh, úplně mega silný, protože úplně jsem cítil jeho emoce. Hustý. Protože jsem věděl, že já bych byl úplně stejně, že, že takhle jako bych se strach. choval úplně stejně, měl strach, že tam třeba nebudem, nebo něco, jestli to dopadne dobře, já nevím, prostě měl strach, první den byl úplně sám tam, že jo, mezi cizíma lidma všem a teď jako přijedou ty moji rodiče pro mě nebo ne? prostě úplně se mi to celý promítlo. viděl jsem to v tom mém obličeji, pak jak nás uviděl, jak se úplně, usm takový jeden hezký úsměv, ne jako vysmátý, ale takový ten... Jakože takový úplně láskyplnej. Ježíš, jste tady, mm -hmm. jes, prostě. A šla tak hezky dolů a já úplně, mě projelo přesně jak teďka před chvílí s celým tělem, prostě říkám, ty vole. A to ale má, tohle podle mě dělá každý den? Každý den, už teď už to nedělá. Takhle. No to, asi to bylo silnější ten To to, to tam to to asi. Každý den včera jsem ho vyzvedával a, a tam utíkal, dělal nějaký otočky, že už v je, už je, už je, už té škole je víc jakoby Uh, sebevědomý. Mm -hmm. Předtím byl jako nesebevědomý introvert, jo, který schází ty scholy a bojí se. Co ještě nemá tam ano. ty kamarády. A... Ano teď už prostě šel po chodbě, co jsem byl včera, dělal tam otočky, šla učitelka, on se tam točil kolem svý osy, jo, a pak se začal boxovat, <laughs> <laughs> prostě, prostě nesmysly. A pak mě uviděl, zavolal přes celou cholbu eh! a běžel za mnou. To, to je úplně jiná reakce, jo, to, to, už je, je sebeveru, my už jsem v komfortní zóně, už prostě jsem jo, tady prajer. Jo, je... Ale ten první den byl úplně jako takový. A včera, všichni včer, ty se před a já včera, a včera jsem tam přijela trošičku pozdě, a přišla jsem do té do hlavní chodby a oni tam stáli a drželi se za ruku. Byli tam. To se mi stalo taky. To bylo úplně. Když jsem... A oba dva čuměli. Úplně, víš, takový ten štěněcí, jo, jako jo. matka nás tady nechala prostě. To se mi, Zůstali jsme tady sami. To se mi stalo taky, když končili v, tý, v tom džimu, když měli karate. Aha. Končili v tom gymu a já nevěděl, kde mám čekat. Jo, jak tak jsem, jsem, ček, po tý jsem tý čekal tý, v té chodbě a oni všichni rodiče už byli pryč, všechny děcka pryč, říkám, nečekám tady blbě. Tak jsem pak říkal, že půjdu asi teda k tomu džimu a šel jsem k tomu džimu a tam byli už jenom oni poslední dva, seděli přesně, seděli na té sedačce, tam takhle poslední dva, drželi se za, za <laughs> A koukali takhle rozdíly. <laughs> počkej, a s ní tam nikdo nebyl? Jo, ta v tom jo. kimonu tam stála. Jo, tam. Jo. jo, ona je fakt nepřivedla tam, jo? No, asi by je pak přivedla. Asi, asi pak je. ještě tam byly nějakých pár, tam bylo dětí, tak možná jo, tam by jo, je přivedla, jo. ale oni tam tak seděli, jo. <laughs> no, ty vole, super, no. No, tak to byly naše emoce, co se týče školy, ale pojďme teda probrat to, co zajímá asi víc vás, a to jsou teda rozdíly ty britský a ty český. Proč jsme se vlastně rozhodli, to asi už všichni víte, to jste zjistili z našich ano. vlogů. My jsme se rozhodli pro britskou školu proto, že nám usnadňuje v budoucnu možné stěhování do zahraničí. Ano. To, to je první věc. Druhá věc je samozřejmě, že děti budou mít perfektní uh, vzdělání. Perfektní angličtinu a ta škola se nám líbí, jak to prostě vede. Prostě to si, to si ještě probereme. Ale ta první věc byla, že nám ustaní budoucí stěhování, protože britské školy jsou absolutně všude po světě. Když mi řeknete město teď, jo, řekni město Brno tak brněrem. tak, tak tam asi, tam možná bude, ale že bychom se stěhovali, No, prostě, řekneš město, Singapur. Singapur, 100% britská škola tam je. Řekneš město, Barcelona, 100% britská škola tam je. Jo, takže my, pokud se někdy, což je náš plán, co jste ve, vlogách asi sledovali. se v tom je tam asi, že bychom se chtěli někdy přestěhovat vlastně někam jinam i, třeba i na část roku, tak tohle nám to usnadňuje, že by prostě pak jenom rovnou je, z britského jo. systému do britského a je to strašně jednoduchý prostě a je se s tou a školou a takhle jakoby Velký řešit. rozdíl je vlastně, že v Česku máte jakoby pololetí, takže když, Tam jsou byste, trimestry. když byste chtěli Semestry. jakoby případně taky třeba někam po Česku teda, ale prostě, nevím, půl roku být v Praze, půl roku v Brně, asi by to taky jako No rozhodně v Singapuru, tam Česká není, že? No, to byl jasně, ten problém, ale my my jako, jako my že, že, půl roku je dlouhá doba, že takhle to je na chvilku, semestry, já jenom že to, to je že dobrý. my jsme mysleli, že, že takhle to bude fungovat s těma českýma, ale pak jsme zjistili, že ve světě žádný český nejsou, jo, takže... No jsou. Mm, to jsou jen takový ty víkendový. Ne. Jo, tak kde jsou? Dobře, tak v Chicago, super. A to je celý. Madridu. Ne, teď někde i jsme říkali, že jsou akorát, no, prostě že paradoxně to, no, je, u pláže, no, ale je to že prostě jsou v 0, 0, 0, Je to prostě 0,0000001% no, to toho, prostě, co jsou no. britský. Ty jsou absolutně v každém městě, co tě jenom napadne po celém světě. Ano, ano. Každopádně tak. Ty jsi něco říkal, já jsem něco skočil. Teď co bylo. Já jsem to už určitě zapomněla. No, nech to být. Ne, jono, s tím, že jakoby ty semestry, že tohle je fajn, že vlastně když byste se rozhodli takhle někam přestupovat ty školy, tak většinou jakoby se to může dovolit v pololetí na pololetí, ale každá i ta česká škola, jako nějaký osnovy máme stejný, ale taky ne úplně, že by ti přesně řekli, jo, v pohodě nastoupíte tady jako víš, to, tenhle měsíc nebo něco, vím, že by tam určitě muselo to dítě třeba dohánět nějaký rozdíly a tak, ale tady to mají fakt jakoby vyřešený dobře, že prostě ten britský systém je úplně stejný po celém světě a mají to teda rozdělený na semestry, to znamená, že vlastně tři měsíce, nebo teď je to teda čtyři měsíce, pak tři měsíce a tři měsíce, a tím pádem prostě máte tu možnost vlastně být na každý ten semestr teoreticky vlastně jako jinde. A teď ti na to lidi řeknou, a není to pro ty děti špatně, že budou takhle pendlovat po školách? Já nevím, mě Málinka už řekla, jestli nemůže jít do nějaký nové školy. <laughs> <laughs> k, tomu, jako... k, tomu, já bych měl asi jeden argument, protože si obzvlášť v tomhle menším věku, si myslím, že, že, to není tak důležitý, protože nějaký pevný vazby se takhle stejně moc jako ne, ne, no. netvoří úplně takhle. Na... Máš někoho ze základky? Mám. S kým jsi do dneška? Dneska jsem byla se Sárou. Tak jeden člověk ti zůstal. Ale... Já nemám nikoho. Ani jednoho člověka. Mm. Pokud mám, tak je to Gimple nebo Vysoká škola. Ze jo, základky jako nemám mám... ani jednoho. Jako. Mám tu sáru, ale s tím, že jsme se samozřejmě v průběhu svého dospívání několikrát jako jako odmlčeli, že jsme se nevídali, že jsme každý jako si jeli svoje a až jako s mateřstvím jsme se No a myslím, že naše děti jsou jakoby na to v pohodě, že hmm. oni strašně rádi si tvoří nové kamarády, takže ano. oni jako jsou takový, že jim to v podstatě jedno, jaký kamarád to zrovna bude, když to řeknu takhle v současné fázi. Takže to si myslím, že není vůbec problém. Taky si myslím, že to pomáhá tomu, že když to srovnáme s českou školou, tam se tím může stát. A to, to, to pak ještě probereme, že vlastně britský tr... mění se vlastně ano, i ty učitele ano, a mění tak, jo, se já, i V České škole se tím může stát, že, že přijdeš do školy, jdeš do nějaký třídy a jsi devět let s jednou, skupi... ne, s jednou jo, skupi... skupinou skupinou. Jseš devět let s jednou skupinou lidí a nedej Bože, i jednou učitelkou. Tomáš, máš ne, pět, nevím, jak jste to měli v Jeseníku, ale tady v Praze jsme měli jednu třídní učitelku pět let. Která nás vlastně učila všechny předměty do páté třídy? No, tak to je pět a... let, je taky hodně. No, to je hodně. To je ale, hodně. Máš ale pět jas, let učitelku? Jako, já říkám, to byla, to byla moje druhá máma. Jako zase, víš, je. že zase. Ale Ale může se tam, to, to jít na negativní no, stranu. Představ právě. si, že máš učitele, který si na sebe zasedne a pět let na tebe zasadne z, z nějakého pravdě. důvodu. A a úplně ti ovlivní život. Dono. To stejný se může stát, když ty seš prostě devět let se skupinou lidí, se stejnou skupinou lidí 9 let a zrovna máš tu smůlu, že je to skupina lidí, která není úplně OK, že třeba, já nevím, začnou pak fetovat, já nevím. No, jasně, ne. Nebo prostě jsou to lidi, kteří tě nutí do nějakých věcí, já nevím, prostě můžeš mít špatný kolektiv mm, mm. a to ti může ovlivnit na celý život. To je pravda, no. Tady v britské, se mi to strašně líbí, jestli to je teda pravda, že se to, to tak děje, mm. že oni tam ten kolektiv. Promíchávaj. Jo, řekle, a učitelé řekl... promíchávají. Učitel zejména jeden, z těchto důvodů. Jeden učitel nesmí jakoby tu stejnou třídu, nebo minimálně ne po sobě, prostě učit. Možná Takže třeba... příští rok už nebude mít. Příští rok už bude Aha, mít jiný učitelé. A s tím, že jsou tam dva, může se třeba někdy v budoucnu stát, že třeba jeden z těch učitelů Aňuska třeba bude učit znova v páté no, třídě. Ale, ale jako, by nic... nebude to mít A ten prostě kolektiv to, to taky je, pravda? A ten kolektiv je, to je fakt jako fascinující. Jako, Oni to opravdu ty učitelé pozorují, vnímají, prostě, jestli je tam někdo nějaký zlej, prostě, který ovlivňuje půlku třídy proti té druhé, třeba jestli hmm. tam jsou nějaký takovýhle nešvary. A když jo, tak vážně jakoby to rozdělují tady tyhle skupiny. Příští rok prostě hmm. uh, jakoby, proto tam jsou. V každé třídě jsou většinou dvě. Uh, prostě ačko, kde je jedna třída, Bčko, druhá třída, a do toho. Dalšího roku, pokud se tam právě třeba naskytne nějaký takovýhle problém, nebo už jsou spolu třeba moc dlouho, právě aby se zase naučili jeden od druhého něco, tak je promíchají. Ale oni i tak strašně spolu vlastně dělají hodně aktivit jako dohromady. Nevím jak Anius, ale Málinka určitě. Málinka má vlastně reception. A reception B, nevím. A tak to, to, je, nedozlušel. to není škola, to ne, teď nepočítej malinku. No ale myslím, že Anius to má taky, protože mi říkal, že jakoby s nějakým klukem a že není z jeho třídy, ale že je z druhý jako taky z No ale prostě promíchávají ten kolektiv a to se mi strašně líbí. A to vlastně jde proti té myšlence, hmm. že vlastně si nevytvoří devět let nějaký no, stejný je kamarády, super, no. jde to vlastně proti tomu. Ale já to vidím spíš pozitivně, že, že, pokud si nějakou pevnou vazbu vytvoří, tak mu stačí ta doba, se, kterou s ním tráví a tu pevnou vazbu si vytvoří. No jako těžko říct, jak tohle bude do budoucna. Myslím si, že, že, tohle je důležitější pak třeba být s někým jako nějakým, když bych mít pak nějakého super kamarád, tak to asi, mi to přijde až od té střední, že je to takový jako zásadnější. Když jsi ty pubertě a tohle jo, máš ten velký vztah. Víš, že teďka to, není takový. Jako za na druhou stranu, já jsem, přesně, já jsem přesně to dítě, to taky vím, že jako spoust se nám tam vystřídalo dětí, ale já jsem přesně byla to dítě, co nastoupilo do první A a odcházelo z deváté A. Že jsem opravdu strávila celých těch devět let na jedné škole v jedné třídě. Ty jsi, ty jsi to dostudovala? Ne, z osmičky jsi nešla? Ne, nešla jsem na Gimple. Máš maturitu? Ty jsi šel na Gimple Máš maturitu? Mám. Jo? známky? To... Já ani nevím. Z Já nevím, jaký jsi měl známky. My jsme spolu 11 let a ty se mě teď ptáš, že si mám maturit. A proto jsme udělali tento podcast, abychom si to mohli promluvit. jaký máš známky? Jaký máš známky? Co jsi Červený diplom? No. Sam jedničky? Červený diplom, vole, na střední, na výšce. Tak jsi Nevím, jak z čeho. No tak Ty jsi měla trojku nějakou. Ty vole, když jsi čtyřku, to by... Ne. Měla jsem s angličtiny. Hmm, tak dobrý, no, tak... Uh, já jsem uh, z s angličtiny, že jsem si vytáhla... To jsi mohla A víš, jsem si vytáhla? <laughs> jsem si vytáhla otázku Austrálie. Až ten a Ten den jsem si ráno, než jsem jela na zkoušky na maturitu, tak říkám, sakra... Otázka číslo 25 Austrálie. Do prdele, já o Austrálii nic nevím. Tak jsem vyjela na čtyř, Google. počkej, z Češiny nebo z angličtiny? Z angličtiny. Čtyřku z angličtiny? Neumíš anglicky? Když umíš anglicky? No, neuměla jsem na střední. O, ta, no, to, je mě pravda, se, že dneska ty děti umí anglicky Hlavně už mě se v pěti, na střední vystřídalo asi nic. za ty čtyři roky třeba 20 učitelů na angličtinu. 20 a teď se ti učitelů. to nelíbí, to střídání učitelů? Ne, ale tak tam bylo, protože každý přišel a oni nejeli podle osnovy, chápeš? Kdyby řekl, jo, tak tenhle tě naučí tohle, tenhle tohle. Ne, to jako, to strašný. Excuses, Ale teda, no, excuses. tohle je třeba věc, kterou já jsem... Ty se mě nezeptáš, já jsem, já jsem měl jedničku. Ježíš, tak jasně, že jsi měl jedničky. <laughs> Ty jsi byl šprťák, vole, bez kamarádů. já myslím, že jsem měl jednu <laughs> dvojku. <laughs> já jsem chtěl jednička, myslím, že jsem měl dvojku. Přemýšlím, jestli jsem vůbec měl nějakou jedničku na maturitě. Já nevím, asi jednu dvojku jsem měl. Počkej, Matiku, to jsem tam ohobloval hned, to, to, mi dali ještě i další téma, protože jsem to měl za 10 minut, říkaj, ty vole, er, jo? Tak prostě hnedka druhý, druhý, vem si ještě jedno téma, normálně fakt bude prdele, a ještě jsem jim tam hodil jedno. A, <laughs> a, fyzika byla taky easy. Co jsem měl ještě? Ty vám, jsem měl Němčinu? <gasps> Tak to mi co řekni německy. Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. To je jediná věta, kterou za celých 11 let slyším, když někdo řekne Němčina. A víc neumíš? Oh, ne. A vy jste prdě na tom studoval 4 roky Němčinu. A taky jenom tak Aspoň jednu větu, já mám jednu. Řekni jako. Ich liebe dich. Oh, danke <laughs> schön. No počkej, to jsme odbočili od dětí. O čem se to Mluvil jsem o té škole o tom kolektivu. Tomu, já bych měl ještě jednu příhodu, co mi říkal Aňousek, a co se mě taky hodně jakoby, si pamatuju. Aňsek mi řekl, nevím, jestli jsem ti to říkal. Nevím. Aňusek mi řekl, jen tak, prostě mi řekl tuhle informaci, řekl, tati, ta škola je strašně super, ta britská. Mm -hmm. A já jsem řekl, proč? paní učitelka na mě vůbec nekřičí. Jo, to mi říkal. Počkej, a to dořeknu. Paní učitelka na mě vůbec nekřičí. Hmm. Tohle řekl. A já říkám, co? Počkej, to mě někdo křičel, nebo, co, nebo jako s tím to srovnáváš, nebo jako co s mámou, nebo... <laughs> to mu nesmíš říkat, to si pak jsi <laughs> ne, ani to srovnával se školkou, kde vlastně měli českou učitelku ve školce, měla českou učitelku a až teď jsem se vlastně zjistil, že na ně hodně křičela. no Normálně mi řekl, no my když jsme tam něco dělali, tak ona strašně křičela až mě z toho bolely uši a prostě takhle mi to popisovala jako takovou negativní věc hmm. a teď úplně byl úplně nadšený, úplně jsem z něho viděl, že, že si uvědomil, že existuje i jiný přístup úplně říkal, tati, ona vůbec nekřičí a když tam je nějaký problém, tak nám to přijde vysvětlit, já to nechápu, to je super. Jako takhle úplně, hmm. že byl hotovej hotový z toho přístupu. Že, to prostě, t, že prostě tam nějaká, nevím, učitelka na ní řve, je furt huláka, tohle prostě možná i zakomplexovaná, já nevím prostě. A tady ten přístup úplně je jiný. Jakože fakt pro ty děti. No jasně. To no. se mi jako strašně líbí. Říkal a... mi to, bohužel mi to řekl v situaci, když jsem na to. něj ječila já. Možná proto si na to vzpomněl. <laughs> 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 ne, ne, to mi řekl už předtím, no, ale to, jako, to už to mi to vpálil vzpomnělo. do ksichtu. Jakože když jsem když jsem mu za něco hubovala, tak proč, proč nemůže být jako padí učitelka? Jo. Je, ještě se vrátíme k tomu vlastně, tý, že jsme si vybrali tu britskou školu. Jedna věc byla k tomu stěhování a druhá věc byla, my když jsme... Uh, ve Španělsku poznávali britské školy, tam jsme vlastně začali chodit ano. do těch britských škol a poznávali jsme, že nám to tam celý ukazovali, chodili jsme do těch tří, viděli jsme to vyučování, všecko, tak jsme z toho byli strašně nadšený z toho přístupu. Je to takový otevřenější, nevím, mm -hmm. jak to je teďka přesně tady v té Praze, to, to, mi pak řekneš, ale je to takový otevřenější, že prostě nemusíš sedět tam na prdeli prostě 12 hodin celý den a furt prostě něco psát a hlásit se, že je to takový víc Uh, učení hrou, Jan Amos Komenský, říkal to on, ale, že taky víc učení hrou. Ale podle mě to jako by teprve přijde. To ano, víc. přijde, ale přijde mi tam, že je tam více zajímavých předmětů, že dělají věci, jako teď se chodí do robotek, jo, v první třídě, prostě je tam více zajímavých věcí. A další věc je, že chodí strašně často ven, je přijde. Ano. Já když si vzpomenu na moji školu, oni mají na moji základní tam... školu, já si nepamatuju, že bych šel ven během školní výuky. Nepamatuju si. Šel jsem na oběd, dobře, šli jsme na oběd. Nepamatuju si, že bychom si třeba svačinu někdy dali venku na navička. Oh, to. A to mi Janek říká pořád, že, že jdou ven se na to, svačeji, se méně nebo méně prostě méně. si trošku tam zařádí na hřišti mezi, mezi předmětama, že prostě chodí strašně ven, to se mi hmm. strašně líbí. Že jako fakt je tam, jsou tam takový detaily, který se víc orientují na to well-being toho člověka. Že to není jenom prostě drce, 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 drce a ještě dostaneš z úkolu a drce, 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 ale je to spíš fakt jako že začínají vnímat, že jak jsme byli v tom Španělsku, tak tam i říkali, no my vnímáme, co toho člověka zajímá a pak podle toho on si půjde do tohohle směru, do toho uměleckého, nebo do toho kreativního, nebo do toho programovacího. A říkali, že, že vlastně my vnímáme, tam mají strašně těch lidi... možností, že jo. si to můžou všechno vyzkoušet a pak se prostě by dělat, jo. dělat prostě co je baví, že vlastně už, už jakoby v té třeba plácnu třídě si vyberou, co je baví, jako to máš třeba Nevím, já jsem měla na střední možnost se jako zvolit hotelnictví nebo průvodcovství. Tak třeba oni mají takhle jakoby předměty a můžou se vlastně sami pro ně rozhodnout, jako to možná v Americe to tak bývá, ne? V tom systému. No to je právě super, protože to, tam... to vychází z celého mého přesvědčení, že bys měl dělat to, co tě baví, v tom, hmm. zdokonalit, z, z v tom být nejlepší a pak vlastně v tom můžeš i pracovat, jako, jo. Hmm. A ne, že prostě se no bifluješ věci, které v životě dělat nechceš, co jsem se bifoval já prostě na škole, já nevím, něco schémy je prostě tisíc, milion věcí, které jsem v životě nepoužil užil Jo, a nevím, co ještě. Dějepis OK, možná nějaký dějiny Česka, jasný, ale probírat, já nevím, nějaký datumy přesně, každý bitvičky, ty vole, tohle. Jo, jakože přijde mi to super. Jako zatím se spokojný. A teď mi teda ne, řekni, vás, jak no. to vnímáš, protože ty jsi tam byla častěji i během té výuky. No, úplně Je během to výuky na... jsem nebyla. Jak, ale... Jak, jak tam třeba sedí tam na, na Vlavicích? Nebo já, jak to je? Já takhle počkej, já ještě řeknu, že kromě toho triálnu jsme pak měli vlastně seznamovací den, který byl jenom pro rodiče a děti, který vlastně byly úplně nové, noví v té škole a bylo to vlastně pátek, a pak v pondělí byl první školní den. Takže my jsme v pátek šli jenom tady, tam omezená skupinka lidí a seznamovali jsme se s těma učitelema, s, těm, s tou třídou, všechno nám ukazovali, aby jsme věděli, kam potom i ten první den školy jít, což bylo, když to nebylo pak takový hrozně zmatený. A měli jsme vlastně prostor na to promluvit si s těma učitelema, i Ani ona, aby ho poznala, uh, má to samý. A, a, aby jsem se já jako bych zeptala na spoustu otázek, které jsem měla. Uh, Aněusek má vlastně učitelky, který mluví teda plně anglicky, neumí česky podle mě ani ani možná ahoj. <laughs> jo, ale... to se umí, ale... Takže to i pro mě, ten první den, bylo dost jako náročný, protože jako jo, anglicky mluvím, ale ne, prostě nemám tak dobrou angličtinu pořád. No ale jako. dostaň se prostě k tomu, jak to tam teda chodí. No každopádně jsem se tam právě na všechno ptala a bylo mi vlastně řečeno, že mm, ještě asi i ten Year 3 jakoby je v stejnej furt v tomhle duchu a to, že je to takový právě pořád hodně jako hrou. Ona mi říkala oni jako vlastně ani neví, že se jako učí. Což mi potvrzuje to, že my vlastně s dětma komunikujeme každý den a my to řešíme pořád. Jo? I když třeba půjdeme někam do zahraničí nebo je to, tak ptáme se těch dětí, jo? jestli je to, co chtějí. My jsme jako to nedělali něco proti jejich vůli, my prostě fakt se chceme orientovat mm. na to, aby je to bavilo, aby prostě jsme dělali to, co bude bavit nás všechny. Takže já se jich každý den ptám po té škole, všecko a nikdy se ještě nestalo, že by řekli, že je to tam nebaví. Že to by přijde super. Že, že, oni jsou tam docela dlouho, což mi přijde jako spíš to ne negativní, to pak ještě proberem, ale, ale vždycky jako přijdu, jo, super škola to, jakože řeknou, jo, jak teď už mi Malinka říká, nic nebylo, jo, tohle, tady ty keci, ale jakože neřeknou nic negativního a těší se do té školy, je tam sranda, prostě furt tam něco nového se učí, strašně teďka nasávají, přijde mi, že strašně nasávají teď ty vědomosti, ano. že vyrostly za ten měsíc, neskutečně, jakože co se týče vědomostí a všeho a inteligence možná, jo, prostě, že úplně pecka. A každý večer si i povídají? a jakoby něco se navzájem, co se třeba tam dozvěděli. A Málinka normálně Anělskovi počítala příklady. Málinka Už počítala Aňusek příklady. Anělsek jí řekl, no kolik je 2 plus 4? A Málinka 2 plus 4, 6. Tě, to a Aňo, dobře má, dobře. <laughs> a pak super. mi to druhý den v autě ráno říkali, mami, představ si, včera Málinka v posteli počítala. Já jako, jsem si na ní spát, já vím, že jsme si povídali, ale a teď mi to jako říkají, takže Málinka, jako u Málinky si myslím, že ještě jako brutál ten to rozdíl, bude, ne, že, tak, že jako fakt tím, jak začínají prostě dřív. Ale a hlavně jako, má toho bráchu. To tak, já, ten já si myslím, že pro ten základ. To, to je jeho růstu. No, to Takže on počítá, on dělá tohle, hmm. on se učí tohle, ona to chce taky. Ona dělat. chce taky, no, ona chce hmm. taky a já si myslím, že opravdu jí tohle, to, že všechno se učí už teď, jí strašně prospěje, protože ona, ona to potřebuje že to víš, ona a vždycky jsme dělala a já pojď, hele, musíme se učit něco prostě i v tom předškoláku, pojďme něco jako vymýšlet prostě na, uh, do školy, tak pojď a dělat nějaký úkol. A malinko, no, ah, taky úkol, vždyť vždycky Já tyjo, co mám tady vymýšlet prostě, yeah. tak najdi tady rozdíly ve obrázku a tak. Mm. Takže to je jako super, že uh, že to, ale co jsem, co jsem to chtěla říct, no, no možná no, že si nám teda... řekla, jestli to tam teda chodí v té třídě, no ty... tak jak si představujeme, že to uh, není, že tam sedí v lavici. No, mají tam u, u jak aňovská, třeba Sedí aňovsek, aňovsek, jak se učí, oni jsou, jsou v kolečkách, v kruhu, uh, no, v kolektivu, jsou v lavici, oni... na co koukají, mají tabuly, mají uh, tablet, mají. Jak to je? Takhle, v té třídě, když tam vejdeš, tak prostě tam mají uh, televizi, ne tabuly, myslím, že. Myslím, že nemají ta, ta tabule. Myslím, že tam je televize. No, která Netflix. je pozor, která je dotyková. No, tak já si když úst... tam bude něco psát, asi tak by to mělo být dotyková. Ne, no, podle mě ne, nepíše, to pak píše na počítači, který má napojený na. A vem. jak je bude psát, učit psát? No, to nevím. No, tak takhle ne. Na tu... Ne, počkej, oni tam mají, ještě víš, se tam mají takovou tu bílou tabuli, na kterou píšeš fixama, mazacíma. No, tak to jsme měli taky, čo? No, ale to tak, no, extra. tak je to není smradlavá křída, kterou pak musíš mít houbou po každý. No poslouchej, mají tam jakoby stolečky, myslím dva nebo tři, které jsou kulatý, takže mají jakoby židličky, že se prostě v kolektivu. Anakin. Anakin. Ne, jako že by seděli prostě jako my, že jo, po dvojicích v lavici a tady dokonce devátý třídy budeš sedět v této lavici s tady tímhle jako klukem prostě takže oni to tam jakoby nemají podle mě zasedací pořádek, sednou si jak jakoby chtějí jako kámoši, nebo je oni nějak posadí. Ty učitelé si sedají k ním, to je taky dost velký rozdíl. K ním si na sedaj. ty sed, Na ty mrňavý židličky, což je strašně srandovní. Ja, když jsem přišla na něco jako třídní schůzku k Málince, tak ten učitel říká jako, a pojďte si tady sednout do tohle a ty jsme je. si tam vysunuli ty miniaturní židličky. To už pro se je poprská. A... mají strašně super učitele, když, když jo, teďka se baví ty Oba jsou dva strašně super, tam vidíš, už jenom na těch učitelech vidíš, že je to baví. Jo. Ten normálně na tom učiteli vidíš, jak ho to baví učit. Mm -hmm. Jakože když si vzpomeneš na nějaké učitele ze svého mládí, a myslím si, že tam nějaká učitelka byla, na které bylo jasně vidět, že jí to nebaví. Mm -hmm. Tady prostě zatím mi to přijde, že a nevím, čím to je, asi to bude i tím, že jsou asi mm -hmm. lepě hodnocení samozřejmě, asi to bude no i vším jasně tím nevím. dohromady ale je na nich krásně vidět, jak je to skvěle baví, prostě ten proaktivní přístup, strašně milý na děti, furt úsměv, prostě super. Hlavně celý, celkově prostě ty jejich metody učení a i teda nějakým způsobem jako výchovný metody jsou prostě od nás Čechů úplně, úplně jiný. Jako. takže, ale takže je to jsou jako tam super. teda v tom kolečku. Takže jsou v tom kolečku, ale tam jako podle mě třeba jenom, když něco jako vyloženě se jako jo, mají učit psát, ale Nejsem si jistá, že vlastně tam tolik času tráví, protože, a to mi říkala Aňousek, a je pravda, že já xkrát jsem to viděla, oni nejčastěji sedí na zemi, na koberci. Na zemi? Oni mají jakoby tu televizi, tam mají koberec, hmm. tam ona má nějaký jako stůl, kde má právě počítač, který se případně promítá do té televize. A všimla jsem si třeba, každý dost, dost často mají ráno, že oni tomu říkají, no něco jako spelování, ale... Nějak, nějak jinak, nevíš, jak se řekne jinak spilovat? Nevím, ale vzpomněl jsem si na něco, zase odbočím, trošku tak odbočím, protože si tak vzpomínám na mé přátelé, no. co všechno o tom bychom chtěli říct, že další Půže. výhoda, že uh, nemusíš si nosit učebnice, jo. to je úplně petelice, protože někteří uh, lidi, nevím, jestli to někdo to psal s tou aktovkou, že by měl mít jinou aktovku, no. nějakou víc ergo nebo tohle, že, což, což logický, je logický, jako co je logický, když nosí 20 kg, to je no, samozřejmě ještě. logický, ale naše děti nenosí skoro nic. nic. Je jenom pití a svačinu. Prostě Nic. Veškeré učebnice a všechno počkej, mají ve škole. Počkej. Jediný, co teď no. nosí, tak on si vždycky zajde do knihovny a počí si tam nějaký knížky. No, jo? mají tak... tam knihovnu a on vždycky si počí nějaké knížky, takže má teďka Roblox v tom. Jenže on, on, je, no, on, on si myslí, on, že, jsou si jeho myslí on, že jsou jeho, jo, takže jo, on má teď musí tři a musí je vrátit. Ale co jsem chtěla říct, ale... domů si nosí, domů si nosí, nosí učebnice. No. No, no, ale ty počené? Ne. ne. Jaké? Je ty české jenom. Nosí domů písanku a prvouku. No, tam se dosáme k tomu, že tohle jsme teďka řešili nedávno, že to mě jako trošku štvalo, protože oni jsou v té škole docela dlouho. To se já beru jako takový, že proč tak dlouho, jo? Prostě, počkej, začne v 9? Nebo v 8? Něco? Ani už by mě jako kdyby 8.30, no, už bejt ve 3. Malinka 8.40, ne. Zbláznil. No, tak dobře, takže je to mírně, začínají později, než, než půl 9, v český. Prostě... mírně později, o půl devátého, třicetě na devět. Což je výhoda, obzvlášť když dojíždíte, že jo, tam je trošku štve, tady ty zácpy a všechno to je strašné. Ale pak mi přijde, že jsou tam prostě dlouho bez kroužku by tam byly do 15.30. 15.30. 15. 15. Bez kroužku by tam byly do 3 hodin. Každý den. Hmm. Každý den. A já si nepamatuju, že bych chodil do 3 hodin do školy, v první nebo druhé třídě. Hmm. Jako vůbec. To si myslím, že jsme byli do 12 já do no jedný, jo. Ne? ale teď, teď si představ, že seš ten rodič, no a pak ho musí ta do družiny, mamka, no. co může chodit teda no. jako jenom, jenom do dopoledne a pak jdeš do družiny. Kde stejně jsi, já jsem byla v do družině jako třeba do 6 do večera. To jo, ale v té družině už se neučíš. Já to beru z toho pole pohledu, že Ale oni se tady učíš... taky neučí celou no, dobu. No, asi je to tím, no, Právě, že, že oni se, volnější, se tady taky no. neučí celou dobu, že jo. Asi je to tím, že jsou hodně i venku, pak prostě mají vynikající hřiště. to, to mají oh. nádherný, to je jako obrovský, obrovský tenisový uh, tenisový kurty, tam mají i za, za zimovaný, ví, ty, jak se mu říká. Bu no mají bubliny. Bubliny tenisových kurtů, mají to obrovský fotbalový hřiště, atletický hřiště. Tr atletický tráč na běhání. Pak tam mají pro malé děti celou, celou prostě školkou, pro, školko pro školku tu. a pro reception jsou tam a nějaký... A pak tam má i velký, tam mají nějaký různý prolejzačky i takový hory, jako horolezecký. Jo. Vlastně, je úplně brutální a pak tam hřiště. Mají ale takový to bylo takový i v tom to, balon, jak bývá v Mirákulu a takhle, jo. na skákání venkovní. Jo. To mi přijde, že to mají, že to v kodexu těch britských škol, protože kdekoliv jsme byli v Britsky, už jsme byli tak šesti, vždycky měla brutální hřiště, jakože brutál. No, počkej. Až Br na Monako. Až na Monako. <laughs> To ale pozor, v Monaku jsme... půjčovali fotbalový stadion. Jo, to je pravda. Který je prostě monacký fotbalový stadion, takže to není špatný. Jo, jo. Ale, až ale Monaco... když, by, když by tam pršelo, tak. Tak co? No, tak jsou jako v dešti venku, že tam neměli tělocvičnu. že Tady u nás prostě chodí fakt každý den. Měli nějakou tělocvičnu v Monaku, určitě to zase teďka přihádíme. Ne, Určitě měli nějakou tělocvičnu. Víš, já jsem tam byla. Ježíš, určitě tam je, existuje nějaká tělocvična. Lasko, Dím, Tak jako, ale yeah. mimo budovu maximálně. No však to jo? Tak no, jsem to myslel. tak to možná. Samozřejmě. Možná. Tak Monaco, no, je jiný <laughs> Ne, ale třeba, třeba ta v tom, v té Marbe, těvo, ta Pedro, San Pedro, ta byla dokonalá. Ne, tam všechny se mi líbily. Mně se líbila i ta, ze který nás vyhodili, to se mi líbila nejvíc. To, to, <laughs> nás vyhodili, to byla, ta byla hodně poš. Tam to vypadalo, že jako... Ta teda nebyla moc ta britka příjemná, Ta musím byla říct. taková hodně ostrá. Hmm. A tam to bylo takový nalajnovaný, strašně. Tam jsem se v jedný necítil úplně dobře. Tam bylo nám řekli, že by, prostě. že by, dělal Anakin zkoušky a pokud by se ukázalo, že teda není zručný v, psaní, ani, ani jako ženou mít teda dostatečně anglické, jak by ho nevzali. A Aňousek byl prostě předškolák s odkladem, takže neuměl logicky psát ani číst pořádně. Takže... A tam bazén zase, že? ale jako, by, jako, byla najetá ta škola. No, no, to je jedno. ještě jsem chtěl říct, docházce. Oni jsou tam teda do 15, do 3 hodin. A my samozřejmě, a oni hlavně chtěli i nějaký ty koníčky. Něký a kroužky. jak se otevřely kroužky, tak my jsme to možná přemotivovali. A dali jsme jim na každý den kroužek. Oni chtěli, jo, oni to prostě chtěli. Protože ale teď jsou tam v té škole do čtyř. něco zajímavého no. a říkali jsme zase, než aby jsme, víš, co nezapomněli, jeden den, že ve tři, jeden den tohle, tak jako proč to nedat celý. Ale jsou tam do čtyř. A, a už je to přijde jako záhul. Ale zase si představ, že kdyby jsme to měli jako předtím, jsme měli tenis, tak já bych ho musela ve tři vyzvednout, jet z domu, být tady hodinu, pak ho přemlouvat, ať jdeme na tenis a byl by to prostě je komplikovaný. Pravda, no. Takže je je já jsem takhle ráda, že vlastně veškerý ty kroužky, že tam byl fakt obrovský výběr, některý jsou dokonce zdarma. Kroužky, které jsme jim dali, jo? Takže. Ani už se, se vybral. Co se vybrali? My jsme to tady měli, tam byly možnosti a co chcete, co chceš v pondělí a teď jsme řekli, to do, do, do. tak si to všechno vybrali sami. Jo. A se, se vybral. Tenis, mm -hmm atletiku, ne, chtěl fotbal, atletika byla a druhá možnost, fotbal mu nedali. Furtně prostě, si ho nemůžu dát na fotbal, jako Já to jsem ti říkal, note. že tam nemáš dávat tu atletiku a vydají ho do, do je fotbalu, nejde. že to byla strategická chyba. <tějí> <tějí> Takže to zkusíme příště change note, ale ta atletika je dobrá pro něho. Oni tam skáčou, jako on říkal, že ho to, na to, jeho tělo, on říkal, to bude že super. ho to moc baví, jako. Atletika? Pak mají s malinkou společné karate, tam chodí spolu, to je sub, to chtěli oba dva, je, bude to boxovat, že? karate. Jediný problém je tam, že Málinka nechce nosit to kimono. Co tak já, nevím, nevím, nevím. Že já jsem tam přišla, viděla jsem pár dětí takhle oblečených, tak já úplně hned je, yeah, tak pojedeme nakoupit kimono a oni jo, super, tohle. A Málinka, ne, to já nosit nebudu. <laughs> <laughs> takže zatím nemají, no, jak jsme to nevadí. No, takže to mají karate. To a mají pak... pečky, To mají karate? A Aniusek má ještě šachy. Ano. Šachy si dá, a říká, že to vždycky vyklepe. to <laughs> tady trénovali. zvláštně že na těch šachách mají den, uh, každý den, po někoho jiného. Že tam střídají. No, to je dobře. Že rád je dát A A pátý, pátý den má Brutus, robotiku. Lego. Lego robotiku. Ne. Jo, to je Lego robotika. Ne. Tu jsme mu nedali nakonec. Ne. Ne, to je fakt jiný. Byly dvě. Jedna byla Lego robotika a druhá byla robotika. On má robotiku. Malinka má Lego. Ani se má robotiku. Oslo. Nemá Lego. Ne fakt. Já jsem to viděla. Ne. <laughs> Má robotiku. Ale z Lega staví ty robotiku Tém jsou funkční. Já chtěl to jsou... dobrýhle staví. Jo. Má robotiku, <laughs> chápeš to? Má... Jo. Ty máš zrovnátka? Ne. Pojď máš černou čáru v zubech. Co to meleš? Zvedni pusu. A zasní se. No mám. Ty tam máš něco černého. Tak černý, mě by he? se to rozjeli ty zuby, já tam mám zafixovaný Co draf? my se tady nedozvíme v tom podcastu ty už ty já to... Tak jako děláš si sranu. Si no počkej, do... já měl jsem robotiku <laughs> a z toho je úplně nadšený, protože hnedka první den tam se stavili, naprogramovali robota, který se pohyboval podle pohybu člověka. Jo. On měl asi nějaký čidla a v rukách a naprogramovali nějaký robota a takhle nějak chodil, že prej udělal otočku a ten robot to udělal taky. To je, to super, je super protože pro nic, třídě děláš takové věci. To je, to je hodně kule. A Malinka má co teda? Malinka uh, má gymnastiku, malování jeden den, Uh, my se to museli samozřejmě kombinovat, že když ani se která hrozně nadšeně, že chce tady na tenhle ten kroužek, tak jsme museli ve stejný den samozřejmě najít něco i málince, aby jako jsme tam nejeli pro jednoho a pak tam hodinu nečekali. Když jsme jeli na všechny dny, co, co No, říkám, se... ale že jsme to jako vymýšleli takhle, aby... Co má Málinka? Takže Málinka má malování, pak má gymnastiku, pak má jeden den právě jenom takový jako stay and play se to jmenuje, což právě byla taková jenom družina. Ale taky karate něco, a něco a ještě kreativního věc. karate a pak má právě Lego. Ale a jako pak ne, má Lego. Vlastně nevím, co Málinka tam s tím legem dělá. Musí stavit nějaké pytlovinky, ne? Možná je to učí jako stavit podle toho návodu. Ale to, to malování nevím. To je, malování podle mě baví nejvíc, co jo, úplně nechápu. Málinka začala přes. strašně malovat a úplně fakt jako maluje líp, než bych to namaloval já. Mm. Jakože nechci, aby to vznělo, že nějaký Picasso, jo, ale prostě... Už dělá i obrysy prostě, na to, že neudělá, je. na to, kolik je, neudělá prostě tělo, takže udělá tři čárky. Ono má udělat tělo, teď rukávy, toto, nějaký kopítka, jo, nedělá úplně prsty ještě u nohou, ale prostě to, když třeba kreslí tebe, tak udělá detaily trička, tam prostě celý jo. vymaluje. Jako, že... jako no, takhle my to tak vnímáme, že jako na to, kolik je, protože máme tady aňouská, ale kluka, který ho fakt nebaví malovat, aň jako na to vůbec není. No, to je, to je... A když vidíme výkres, kdy Anaky nakreslí je... nás, tak. Je to přesně odfláknutý. Malinka to A Malinka fakt jako tam už jede ty detaily, a je opravdu ten progres, jako by každý rok vidět, jako že to fakt jako poznáte, jako, že je šikovná je a hrozně ji to baví. Takže jsem ráda, že má i nějaký takovejhle kroužek, kde to může tady ten svůj koníček takhle rozvíjet. A nakombinovali jsme to tak, že prostě některé dny mají sportovní kroužky a někdy mají takovýhle zajímavý. Měli jsme tam jeden, na ten, nás teda mrzí, že to nevyšlo. Už teda nevím, co to bylo. To bylo možná tak to tě teda hodně však. mrzí, když si to nepamatuješ. Ne, teď tam místo, místo čeho to bylo, víš? Co? Možná ty šachy, že byly jako na druhém místě. No, ta věda. Jo, pokusy. Pokusy. Hmm. A to, to právě to mě bylo... nakonec, to jsem nakonec pohodě, ještě bys tam vypálil v oči nebo něco takhle. Že tak, tak tam budou dělat nějaký rachytle hmm. nebo něco, si, kyselina sírová. Tak a asi prostě... to bude jako uspůsobený no, do tomu a prostě, Tak znáš Na kina, prostě tam si nalije <laughs> kyselinu a do pusy prostě, aby jsme byli někde v zoo, že on tam se žral jedovatý listy, že on A... si tam na vlákny, kolik ti je, listy se dežeroval, aby se tam řešili jedovatý listy. No, co všechny školy bychom mohli teda říct? No, takže tohle, to, to, to nás teda je tam samozřejmě, to jako asi vítá, ale mají teda stejnokroje jakoby v té mm -hmm. škole, takže vlastně dostali jsme odkaz na stránky nějakého britského e-shopu pro vlastně všechny britské školy. Museli jsme si tam najít tu naší pražskou a uh, vlastně nakoupit teda uh, nakoupit vlastně s tím erbem nebo s nějakýma prostě iniciálem té školy uh, v oblečení a, ale jakoby nejsou v tom ultra striktní, že v podstatě trvají na tom, aby měli to tričko, ale mikčů už prostě můžou mít jakoukoliv tmavě modrou, kalhoty, tepláky v podstatě, jako že už mě. to tam zas tak nehrotěj. Z, jo, zajímavé je, to vlastně můžu říct taky, že kromě toho, že teda oni opravdu, jak říkal Erik, chodí každý den prostě ven, chodí ven prostě na to hřiště. Vím, že se tam děti potkávají naše, že malinka je vlastně na tom hřiště, jako by reception a má na to větší, to takže tam paní. na sebe vždycky mávají naprášila na něj tuhle prej, ty jsi ale neměl tu bundu venku, já jsem tě viděla na tom hřišti. <laughs> tak to no bylo práš, vtipný. Jo. No nicméně i tak mají ještě dvakrát v týdnu sportovní dny. Oni tomu říkají PE, PET nebo něco takového. Mně strašně líbí, jak je to zaměřené i na na, Na to fyzické sport. zdraví, prostě to to se moc nemyslí. Dneska už asi jo, ale za našich časů jsem to pep, jakože kašla, A tak jako já jsem měla psychický zdraví ještě hůř. To se vůbec nezřešilo. Ale... Nějaká, nějaká mentální, mentální zdraví za našich časů neexistovalo. No, to vůbec. To tak tady vůbec. ale taky psycholožku nemají, ale No tak to ale asi ne, víc, ale tam jde to o tom to řeší, přístupu. O ten přístup jako přesně, a to no, fyzicky se mi strašně líbí, že prostě zdravé tělo, zdravý duch, že jo? Takže to je... A aby právě, což je třeba taky věc, kterou v, Česk v Česku prostě je špatně, jo? Třeba dneska budu vyzvedávat Madlenku, která měla ráno v sedm tělocvik. V sedm ráno deš, spotíš se na tělocviku a pak jsi celý den v tom. To jsem nesnášel. Jako nechápeš Ty to. A teď jako a někdy třeba a tak na může těch se školách... vás sprchovat, ne? Já nev... na na základce jsme třeba neměli. Neměli jste sprchu v tělocviku, tak to mi neříkej. Spíš se nesprchovala. Spíš protože... jsme se nikdo nesprchovali, protože no. jako... No. Ale měli jsme i na střední a ani tam, že byli fekální, že tam se nechtěla nic. Ne, tam sprichovat. hlavně nebyl čas na to sprchování, protože skončilo tělocvik no. a bylo pět minut do další tý. No, to, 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 si to pamatuju. No. Takže deodorant, do víš? Ty to si pamatuju, že taky to se nedá no. když byl tělocvik ráno nebo uprostřed vyučování. A pak se měla ještě další čtyři předměty a ty no. se spocala. A třeba na mojí základce jsme většinou měli ten tělo fakt jako na konci dne. No a tady je to jinak, nebo co, když takhle říkáš, že proč tady říkáš maj... českou zrovna? No, je to jinak, to je velký rozdíl. Tady mají právě naše děti mají středu a pát ale jako by mají to určitě udělaný, tak naplánovali se ty třídy, aby se tam jako vystřídali. Jsou celý den ve sportovním oblečení, mají takzvaný PE kit, se to jmenuje, a je to takový jako fotbalovej dres, to tak vypadá. Malinka ty kalhoty, která mi odmítla nosit ty kraťasy, takže má svoje leginky a má, má jenom to tričko, právě funkční, prostě funkční normálně sportovní oblečení. A jdou prostě do školy ráno, už jsem si vzpomněla i na ten název, jak jsem říkala to spelování, tak říkají tomu Phonix. Fonix, a to prostě učí se jako by víš No škole. a pak prostě v průběhu toho dne jdou několikrát prostě do tělocviku nebo, nebo celý ten den. Tak to jsou spocený ale celý den. <laughs> to je lepší. Ale jsou, ale jsou ve sportovním oblečení. No ale taky smrdí. Ne? Ale je no. to funkční. Jo, takhle. Jako je to funkční prádlo, je to na to uspůsobený, chápeš? Jakože hmm. ne, není v tom mokrý, uschne to. Ne, smrdí to, protože to je speciální materiál, jo? No ale co se mi líbí, tak ani vlastně není to takový to, že přesně tak a teď teda je sportovní den, tak se jde do tělocvičny a tady běhejte jak jelita prostě a dají dřepy a já nevím, prostě teď se tady hraje vybyká, něco. Ne, oni mají sportovně založené hry, mě to úplně, když ani už mi jednu tu hru popisoval, mě to evokovalo můj tábor, prostě takový, by fyzické hry, že třeba jedna skupina, druhá skupina mají vlajku, druhou vlajku a teď nějaký pravidla a musíš prostě tomu jednou týmu třeba ukrást vlajku. Takže se tam střílí paintballkama? To si capture the flag, ne? Když se střílíš a ukrneš vlajku? Ne, tak já jsem to třeba hrála na tenisovém táboře a tam jsme teda nestříleli ne? jako po sobě, že jo? Ale prostě museli jsme podle nějakých pravidlů jakoby ukrást tu vlajku, já nevím, biku, by jsme možná k tomu hráli nebo něco takového. Takže to se mi hrozně líbí, že vlastně a s tady těma učitelkama pořád s těma jeho třídníma, že prostě tam vymýšlí i takové jako hry. Další věc, co se ještě toho vyučování týče, oni každý týden mají jiné zaměření. To je taky rozdíl oproti Česku. Jak jiný zaměření? No, že třeba jako, že... tak u Málinky je to více jako takový... Ber teď tu školu spíš, víc to je jako... asi zajímavější. No, třeba, třeba, taky emotions prostě, Více se baví jako o pocitech. A Teď prostě má, Málinka to měla taky, a měla to taky jako v, v tom jednom týdnu, ale měli to udělat jako, jako je monster to, emotions. Jak donesla... Ty to, bubbles. Ty ba bubliny. bubliny. Málinka no. donesla nějaké uh, malování a tam byly bubliny a, a nějaký člověk nebo něco? Ne, jenom jenom bubliny. Že se a je že, se nesmí, na... že se nesmí křížit? Ne. Ne, jak to bylo? Ne, oni jenom prostě mi ukazovala bubliny a ta její učitelka, mi, když mi předávala ten obrázek, tak říká, my jsme se učili o emocích a o tom, že každý máme svoji bublinu a že bychom těm druhým jakoby našim kamarádům neměli ty bubliny praskat a tím jako myslela narušovat ten osobní prostor a když prostě... Um, a jakoby ubližovat si jakoby prostě emo hmm. emociálně, ne? prostě hmm. a měli jakoby, každý ten týden mají na něco zaměřené, mě to vždycky chodí v mailu taková tabulka a je tam jako co se budou učit v češtině, co se budou teda uh, v matematice jaký jakoby zaměření toho toho týdne prostě vždycky mají hmm. jakoby ten týden, třeba když byly naše děti nemocný, což je mrzí tak zrovna byli celý týden doma, tak měli National Day, jakože každej se dokonce jeden den měli přijít v oblečený jako, jako do národních krojů nebo něčeho Něko, takového. Jako jiných států. Takže třeba tam byly Japonky Takže, a měli jo, prostě aby kimona. Si, aby si uvědomili, že český děti tam byly oblečený že, že prostě, třeba v nějakým fotbalovým dresu. je že, že tvoříš tu toleranci jakoby takhle. No že, a učíš se tam. To je super učili se tam jakoby o svých vlastně, kdo odkaď pochází a tak, tak třeba... Já mám taky zážitek ze školy, fach. z britské školy, když už se o ní bavíme. To jsem ti říkal, a to jsem říkal ve storíčkách. Ten tam přišel a teď nějaký tatínek na mě. Hej, Erik, Fire Brothers! <laughs> a já úplně, dobrý den. Fire <laughs> Brothers, I'm watching you all the years. Prostě začalo a prostě začal mě... Mladý? Angli ne, tak měl tam děti, byl starší než já právě. Mm -hmm. A že koukal na pranky prostě a tohle, že nejlepší s těma houbama, ty vole. <laughs> tohle, Když se vyfotil tohle. A já ty jsem úplně zapomněl, že jsme byli světově slavní. jsem <laughs> <laughs> to zapomněl, to překvapilo, jako, to se ještě děje. Ty britský zajímavé. No. Tak jo, já si myslím, že už to máme docela dlouhý. Tak na první díl Mel z Gauči. Já myslím, myslím, že, že jsme to zodpověděli všechno. No. Myslím, že jsme toho řekli dost. Kdyby vás něco zajímalo, určitě se můžete zeptat v komentářích a můžeme se k tomu někdy i vrátit nějakým budoucím podcastu. No, ale nebudeme hnedka druhý točit o škole, Druhé no, druhý bude něco jiného, protože Melníkovi z Nagauči budou zajímavá co, témata. Už? Já nějaký nápad no, mám a čekám, jestli taky přijdeš s něčím. <laughs> jo, no, takže není to Erik na Gauči, je to Melníkovi na gauči tak čekám, kde přijdeš s nějakým nápadem. Tak já nevím, jako tak nápady nějaký bych měl. No, super, tak uvidíme se, zase, takže se uvidíme, přátelé, příště. Děkujeme, že jste nás poslouchali nebo se koukali. A nezapomeňte si dát odběr na tento kanál, protože podcast. Meldíkovi z Nagauči najdete pouze na tomhle YouTube kanále no. Meldíkovi z Nagauči, nebudem to dávat na jiný kanály nebo tohle, nebude to u mě na vlogovým, tohle bude to prostě tohle speciální kanál pro naše podcasty a naše povídáníčko o zajímavých tématech ze života. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. <laughs> tak a já jsem ráda, že jsme si konečně promluvili. <laughs> jsem ráda, že jsem konečně zjistila, jak to tam chodí. A... <laughs> jsem ráda, že konečně si zjistil, že mám uh, zafixované zuby. A... Jo, tak jako... A možný... že jsem udělala maturitu. <laughs> Myslím si, že, že, ten podcast nás docela zblíží, protože si konečně ji poznáme. Tak jo. <laughs> tak mějte se hezky, přátelé, a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj. Mějte se, ahoj. Nebo slyšíme vlastně. Ho? Ahoj. Aha. Naslyšenou. Ahojky. <laughs> Ježiš, to se hrozně úchylně. Budeme uděláme závěr vždycky ASMR. Ahojky. <laughs> <laughs> ne, to ne? ne. to asi ne. <laughs> to to znělo dost nechutně. ASMR jenom jsem udělal. Ne, nejvíc je paní uchylák. Ježiš, tak jste zauchyla, dobrý, no. Tak na skle, ano. Fůj. Jsi to měl někde ve sluchátkách třeba? <laughs>